Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o boji s dezinformacemi, neboli také o boji s nepohodlnými informacemi. O roli pirátů v současné vládě, ale i ve vedení hlavního města Prahy. Poté u ochrany spotřebitele to bude o roli Evropské unie, politická hyperkorektnost, v té se budu věnovat Danuši Nerudové a její argumentem ženou a žena. A nakonec klasické rubriky: dvojí metr a zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Důvěra lidí ve vládu. Je rekordně nízká. Podle průzkumu CVVM rozhodně spokojení s touto vládou je pouze 2 lidí. Dle průzkumu STEMu vládě nevěří 75 dotázaných. Proč o tom hovořím? Protože důvěra lidí ve vládu má velký vliv na boj s dezinformacemi. Aspoň takhle to vidí kolega. Foltín. Divný boj s dezinformacemi. Všechna opatření budou zbytečná, pokud důvěra ve vládu je sotva pětinová, jak je v tomto, v tomto článku. Něco na tom bude, musím říct. Bohužel se to ale pak potom proměňuje už ne boj s dezinformacemi, ale boj, jak jsem řekl, s nepohodlnými informacemi nebo s informacemi, kde někdo kritizuje současnou vládu. To si pak řekneme na těch konkrétních. Konkrétních příkladech. Tady máte mimochodem krásnou věc, kterou potom já ještě se k ní vrátím v rubrice Dvojí metr. Tady běželo na sítích tenhle ten print screen potvrzení o sociálních dávkách nebo humanitárních dávkách. To je to nějaká Olga Havadzin, vidíte to tam. A ta první verze běžela, že ty humanitární dávky na úřadu práce České republiky od března do srpna 2024 pobírala ve výši 36, 135, 36, 135 až, já to nebudu číst, 48, 335 tisíc měsíčně. Jenže pak se objevila druhá verze téhož dokumentu, že to je údajně falzifikát, že to ve skutečnosti je 6135, 6135 na konci 8335, jinými slovy, bez těch prvních číslic. Jo, to tady vidíte. No, já o tom tady hovořím proto, že e, e, profil Bezelží na Twitteru vlastně rozděl takovou detektivní práci, tady to vidíte, Dobrý večer, přátelé, dáme dobrou duši, která umí z obrázku díky nějakému nástroji rozpoznat, který z nich je dodatečně upravený. Budeme vděční za sdílení. Tak, já se pak, jak říkám, vrátím k tomu ve dvoji metru, protože tady je úplně evidentní, že pokud je pravdivý ten s těmi desítkami tisíc korun a ten druhý je falešný, tak to někdo chtěl jako relativizovat, aby se tady nekritizovaly ty humanitární, sociální dávky. Pokud je ovšem nepravdivý, ten s těmi vysokými čísly a je ten s těmi nízkými, tak tady se někdo snažil e, rozehrát nějakou nenávist vůči lidem, kteří pobírají humanitární dávky, třeba vůči Ukrajincům. A teď si představte, jenom než bude to rozuzlení, což bude v té další rubrice, co by se dělo, kdyby byl falešný ten či onen. Jo? Umíte si to asi představit, mimo, proto je to dvojí, dvojí metr. Tak, a my se k tomu dostaneme, já vás teďka budu napínat v tomto díle. Tak, abyste viděli, že přituhuje, tak tady mám pro vás příklad, který také běžel na sociálních sítích minulý týden: že za názor kritický vůči vládě je člověk předvolán k podání vysvětlení. To vidíte tady. Magistrát města Prostějová píše předvolání k podání vysvětlení v přesně nezjištěný den a přesně nezjištěném místě prostřednictvím sítě Facebook na profilu s názvem Mája. Šabínská, jestli to čtu, jestli to čtu dobře, eh, tak, eh, Maja Šabínská, zveřejnila příspěvky, fotografie a texty s negativním obsahem vůči vládě ČR. Tím měla úmyslně narušit občanské soužití tak, eh, že se měla vůči jinému dopustit jiného hrubého jednání. To je to o tom červeném rámečku, jo, to vidíte, ten print screen vedle mě neuvěřitelný, že kritizovat, to tam je přímo napsaný, negativní obsah vůči vládě ČR. Tak, potom, abyste to měli, abyste to měli ze všech úhlů pohledu, tak jsem našel, že statutární město prostě k tomu napsalo, sociálními sítěmi se šíří zpráva, o záležitosti, kterou bude projednávat přestupkové oddělení magistrátu města Prostějov. Tento případ předala přestupkovému oddělení magistrátu policie České republiky a magistrát je povinen projednat. Ukládá mu to příslušný zákon. Proto zaměstnanci přestupkového oddělení paní vyzvali tzv. podání vysvětlení. Teprve poté může být rozhodnuto, zda přestupkové řízení bude zahájeno nebo nikoliv. Klíčovou informací je, že úředníci v této věci pracují pro stát, nikoliv pro město. Musíme zdůraznit, že tento proces nijak nespadá do rozhodování samozprávy. Vedení města do procesu nemá možnost nijak vstoupit ani jej ovlivnit. Pro doplnění. Stěžovatel se domnívá, že paní tím, že zveřejnila kritické příspěvky o vládě, se mohla dopustit narušení občanského soužití. Policie případ předala přestupkovému oddělení a to je povinno jej projednat. Tak, respektive podat dotyčnou, pozvat dotyčnou k podání vysvětlení. Tak, tady k tomu máte i nějaké další články. Třeba na ECHU 24 protivládní příspěvky na sítích mohly být přestupkem předat k řešení jsme to museli, říká policie. Já se potom dostanu k tomu, co na to říká právník. Jdeme dál. Tady máte i jakoby obrázky. To jsem pro vás připravil, přehled toho, kdo o tom všechno napsal. Abych byl úplně férový, tak tady přečtu i, i tweet ministra Rakušana, který teda pro mě překvapivě s tím nesouhlasí. Jinými slovy říká, je možno je možno kritizovat vládu. To mě překvapilo a já chci tady být fér, nechci sám dělat dvojí metr, protože kdyby to minister Rakušan podpořil tenhle ten přístup k občanům, tak by ho tady určitě měl, ale já ho tady mám i přesto, že se vůči němu vymezuje, což mě mile překvapilo. Internetem koluje dopis, který vzbudil velké pozdížení. Oprávněně jistá paní z je v něm vyzývána k podání vysvětlení, kvůli negativnímu příspěvku vůči vládě ČR na sociální sítí. Nikdo v naší zemi nesmí být stíhán za svůj názor na vládu nebo komentář vůči vládě, pokud jim neporušuje zákon. Ačkoliv do záležitosti nemůžu přímo zasahovat, mám za to, že za takový projev, i když s jeho vyzněním v zásadě nesouhlasím, by nikdo neměl být předvolán. Možnost kritizovat vládu je stěžením prvkem demokracie. Tak, takže já děkuju a to já beru jako za velmi pozitivní od ministra Rakušana. Teďka tady mám pro vás názor advokáta. V Prostějově chybovali jak policie, státní zastupitelství, tak i magistrát. Zde je koudelka, tak já to stručně prolítnu. Chyba policie původně od paní Marie Šabinské za její kritický občanský postoj proti vládě došlo udání na polici. Ta správně vyhodnotila, že se nejedná o trestný čin. Dobře. Ovšem dále postoupila věc magistrátu k prověření, zda nejde o přestupek. A zde došlo k chybě. Policie může postoupit věc, o které ví, že není trestným činem jinému orgánu tehdy, pokud by mohlo jít o přestupek. Ovšem to, že je v demokracii kritika vlády dovolená, je tak základní skutečností, že je evidentní, že nemůže jít ani o přestupek. Policie tedy neměla tuto věc dál postupovat, ale podání udavače jako zcela bezpředmětné odložit. Tak. Chyba okresního státního zastupitelství v Prostějově. Státní zastupitelství vykonává dozor nad zákon, zákonností činností policie. Tento dozor se týká i úseku prověřování, kdy ještě není zahájeno trestní stíhání. Je chybou okresního státního zastupitelství v Prostějově, že trpí stav, kdy tamní policie postupuje jiným orgánům věc, kterou sama vyhodnotí, že nejde o trestný čin, pakliže je zřejmé, že nemůže jít ani o přestupek. A nakonec na, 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 na chyba magistrátu města Prostěhov, Když už byla věc postupena magistrátu, tak ji měl bez dalšího ukončit, bez obtěžování občana, protože mu má být jasné, že se o přestupek prostě nejedná. Jestliže však nadále koná, jde o obtěžování občanů, při kterém vznikají náklady občanům, kteří mají porad vysvětlení, ale i magistrátu, protože úředníci v pracovní době za plat činí zbytečné úkony, když je zřejmé, že o přestupek nejde. Tak, magistrát tak porušil základní zásady správního řízení a to, že, a, a to, že jedná v souladu se zákony a že jedná tak, aby nikomu nevznikaly zbytečné náklady. Tady to říkám padni, komu padni, protože e, v Prostěově vládne mimo jiné i, i hnutí. Ano, tak abyste to viděli. Takže tolik pohled na celou tuto věc. Já to budu i nadále sledovat. Teďka se pojďme podívat a vrátit k rozpočtu. K rozpočtu na rok 2025. Eh, novinka je, že, a mám pocit, že jsem už o tom hovořil minule, že kritika z vlastních řad přišla i od pirátů, kteří, kteří eh, vlastně nesouhlasí s tímhle s tím eh, rozpočtem a doslova říkají, že jsou šikanováni piráti a starostové a že naopak minister financí dal nejvíc peněz eh, ministrům za ODS a TOP 09. Piráti odmítají podpořit rozpočet na příští rok, Fiala ho ale měnit nechce. To je ten první tady v obrázek. Ten posun během tohoto týdne je v tom, že třeba jsem zaznamenala slova Jana Skopečka, který řekl, že pokud některá strana koalice nepodpoří rozpočet, koalice tím končí. To je ten druhý obrázek. Třetí, 7 miliard navíc, aby se mohlo stavět, musí fungovat stavební řízení, vzkázal Staňura. Pirátům. To znamená, tady vidíte, že to bude docela dobrodružné, No a když jsem u Pirátů, tak jsem řekl, že se dneska trochu zaměřím na jejich roli, v, jak v hlavním městě, tak na centrální úrovni. Připomenu, že oni měli heslo Puste nás na ně, s tím, že oni teďka sami mají, jak bych řekl, rekordní počet funkcí ve vztahu k malé velikosti svého poslaneckého klubu, kde mají jenom čtyři poslance. Tady, když se vrátím, tak oni vlastně takhle provokují v té vládě, jsou takovou opozicí v koalici už dávno. V rámci kampaně spolu do voleb do Evropského parlamentu, to bylo nedávno, Ivan Bartoš mluvil o účelovém spojení jednotlivých stran zastávajících na evropském pole často protichudné pohledy. A vlastně jejich koaliční partner se tomu jakoby vysmívá. Když se podíváme na spolu, ti jdou do evropských voleb spolu. A teď jsem se trochu zasmal, protože spousta těch politiků a těch politik, které reprezentují zástupci těchto stran v Evropském parlamentu, prostě nejsou slučitelné. To znamená, že vlastně Piráti jakoby vždycky kritizují jaksi jak si vládu. Potom zase, abyste viděli, jsem to krásně propojil s těmi jednotlivými rubrikami, tak v zajímavých komentářích se znovu k těm Pirátům vrátím. Oni se vlastně, oni vládnou, ale vlastně se vymezují, jako by byly opozice. To je neuvě neuvěřitelná role. Já sedím, že jim to ještě ty ostatní doslova žerou. Když se potom podíváte dál, tak na úrovni Prahy obsadili Pražský inovační institut, který je s nimi neodmyslitelně zpět a který v únoru letošního roku začala vyšetřovat proti mafiánská policie pro nehospodárné nakládání z prostředky z veřejných rozpočtů. Tak to teďka tady rychle prolítnu. Takže mám tady potom jednotlivé, jednotlivé odkazy. Jo? Takže to je tady první. Všechny jsou z E15. Protimafiánská policie vyšetřuje Praský inovační institut kvůli zakázkám z éry Boba Kartouze. Poté následuje vlastně fungování toho Praského institutu, kde chybí miliony. Selhalo město i bývalý šéf Kartouz. Tady máte třetí. Spor o Pražský inovační institut je to odkladiště pirátských politiků, míní opozice. To je ještě z minulého volebního období, kdy ta opozice to byla i ODS, která teďka v Praze s těmi piráty vládne. Oni tam prostě těch pirátů měli e, celou řadu. Totež ale platí i o operátoru ICT, to je další společnost, kterou v Praze piráti obsadili, a zase tam teďka hraje roli nějak policie. To jsou pak teďka ty další články. Pochybné služby a náklady dvojí plnění. Audit na magistrátu odhalil nejasnosti. A je to zase u operátora ICT. Tady jenom řeknu, že v tomto týdnu, já to točím v pondělí, ve čtvrtek, tak ve čtvrtek bude zastupitelstvo, kde to máme jako mimořádný bod, znamená audity operátora ICT. Jak se tam nakládalo s veřejnými prostředky. Pokračuju dál. Vidíte, že toho je hodně. To je teďka aktuální stav. Před fungováním této firmy pod vedením Zdeňka Hřiba varoval pirátskou stranu už před třemi lety. Jo? Takže to není jako novinka, že byste teďka všichni divili. Jo? Úředník magistrátu a dokonce člen pirátů Milan Krch. To je tenhle ten článek na neovlivní. Jo? Když se podíváte, tak to, tak to nepíšou to o tom jenom, jen, jenom, jedno médium. Kdyby to třeba o tom psala jenom Mladá fronta, no, tak jsem v koncích, tak mi to vrátí. No jo, to je ta vaše Mladá fronta, ne. Neo, neovlivní. Jo? Takže před třemi lety Milan Krch, člen Pirátské strany a úředník. To je tenhle ten článek. Tak. Takže tady vidíte, jakým způsobem, když Piráti se do něčeho pustí, tak jak to funguje. Poslední článek opět neovlivní redesign kanceláří, letenky, obědy v ambiente, i to je hřibův operátor ICT to je jeden z čerstvých článků o hospodaření e, této městské firmy. No a tím se dostávám vlastně k poslednímu tématu, když jsme u těch Pirátů, a to je digitalizace stavebního řízení, kde, která pokračuje v problémech. E, nejprve stávající dodavatelské firmy nefunkčního systému musí pro chyby v zadání e, ze strany MMR skončit. Uhos navíc uložil MMR milionovou Pokutu. To prostě nebere konce. Tady máte ten článek, tady máte ten článek, kde si dokonce Bartušův rezort na pomoc digitalizací povolal odborníky, zaplatí mu, nebo odborníka zaplatí mu 100 tisíce. Takže na jedné straně to prý údajně funguje, zároveň si ale povolává ještě někoho zvenku, zároveň premiér rozhodl, že Bartošovi má pomoc další tři nebo dva ministři, zároveň úhos celou tu věc schodil a dokonce dal, dokonce dal obří pokutu za ty veřejné zakázky. To prostě to, to, jakoby, to nevymyslíte. Jo? Takže tady máte k tomu, udělal jsem to vám i print screeny, takže další komplikace. Stávající dodavatel musí skončit. Jo, to je ještě další věc, že stávající dodavatel musí skončit. To jsem teda zvedav, jak, jak, se s tím popasuje. A pak ona, ona pokuta. Tak, tak tolik takový sukus toho, co předvádí piráti, kteří měli heslo Puste nás na ně, dneska Puste nás mezi ně, co předvádí vládě, jeden úspěch za druhým, přitom sbírají funkce no a přitom vlastně oni se vymezují vůči i korupci a vůči všem těm vlastně jako věcem negativním v politice, na kterých se ale, jak je vidět, oni sami sami podílejí. Ještě se k tomu vrátím. Je to neuvěřitelné, ale takhle funguje koaliční, koaliční, vláda, kde jsou Piráti se čtyřmi poslanci. Tak, my jdeme na ochranu spotřebitele. Ochrana spotřebitele a role Evropské unie. Já se nejprve vrátím do minulosti a potom současnost. Ochrana spotřebitele v Evropské unie v Unii utopeno v přebujole byrokracii hodnotí experti. Název článku, který vyšel těsně před evropskými volbami a který právě vlastně rámoval tu debatu o tom, že všichni, když kandidují, ono to má srdeční téma ochrana spotřebitel, ale všichni politici, když se blíží volby, tak se tímto tématem zabývají, protože vlastně spotřebitel je každý, každý volič, každý občan je spotřebitel, ale potom ty věci nedotáhnou do konce, nebo je to na druhé kole. Přesně o tomto je článek tady z TN Nova CZ. Pod odborníků skončila řada evropských plánů ochránit spotřebitele zbytečnou byrokracií, která nepřinesla příliš mnoho užitku. Právě její omezení by mělo být pro příští pěti letky tou největší výzvou. Podle mého názoru by měla Evropská komise upřednostnit asi více kvalitu před kvantitou a zaměřit se v mnohem větší míře na Míře také na samotné vymáhání jednotlivých práv a povinností. Jo? To, že změníme zákon, bez toho B, samo o sobě samozřejmě nestačí. Dodal ředitel Ústavu Združení českých spotřebitelů Viktor Vodička. Ten článek celý si přečtěte. Proč o tom hovořím? No, protože jsem minulý týden narazil na zajímavý článek. Drahé vstupenky na Oasis rozžhavily Evropskou komisi. Prošetřuje Ticketmaster. O co šlo? Na místo 135 liber ten lístek se potom začal prodávat třikrát dráž. Tak vypadal oficiální prodej vstupenek na koncerty této kapely, která se po 15 letech vlastně dala dohromady oznámila turné. Ceny přitom nebyly pevné, ale rostly se zájmem fanoušků. Takový jakoby flexibilní ceny. Tak a to se nelíbilo Evropské komisi, což mě Což mě teda tak zaujalo, čím ona se teda zabývá. Já tomu rozumím do jisté míry toho, že Evropská komise nebo další úřady by se měly o takovýhle postup zajímat v momentě, kdyby k tomu zvýšení těch cen, těch vstupenek došlo v momentě, kdy už ten člověk má tu vstupenku v koši. To znamená, když už tam došlo k nějakému rozhodnutí, a v zásadě jakoby dojde k té změně té ceny té vstupenky jakoby retroaktivně. My se bavíme retroaktivitě na úrovni minut. Tak pak, tomu, pak bych tomu rozuměl. Mluvčí uvedl, že i když samotná praxe není nezákonná, způsob jejího použití by mohl porušit směrnice Evropské unie. Například pokud by se cena produktu zvýšila poté, co spotřebitel vložil vstupenku do svého online košíku. To je to, o čem já jsem hovořil pak ano. Ale ten samotný princip, do toho Evropská unie by teda opravdu jako ingerovat fakt jako neměla. Jo, to je právě přesně ten kontrast mezi tím, co jsem začal, že Evropská unie a ochrana spotřebitele. A pak jsou tady věci, u kterých mně přijde, že to je typický trh. Když je po něčem tak velká poptávka, no, tak se zvýší ty ceny. Pokud se to někomu neudělá zpětně, tak prostě ten člověk má právo pak ten lístek eh, nekoupit úplně teda mimo, úplně mimo, mi tedy ale přijde reakce ministrině kultury v Británii, Líze Nandiová, která uvedla, že, hodlá skoncovat se zlodějským předprodejem a zajistit, aby, vstupenky, aby se vstupenky prodávaly za spravedlivé ceny. To mě teda zajímalo, spravedlivé to jako co, to určí kdo. No prostě buď to koupíte, nebo nekoupíte to samé, jako lístky třeba na fotbal, že je obrovský přetlak, no tak samozřejmě ty lístky budou za vyšší cenu, protože si svýho kupce najdou. Férovější systém chce vytvořit ve spolupráci s umělci, představiteli hudebního průmyslu i fanoušky. To mě fakt jako zajímalo, jak. Já říkám, jediný problém je, když to někdo změní zpětně. Vy už to máte vybráno, tak jste to prostě stihli. Ten, kdo to má v košíku a už jenom realizuje potom nějaký ten finanční převod, tak už se mu ta částka změnit nemůže. Ale v průběhu toho, že já se rozmešlím, půjdu, nepůjdu a mezi tím se mi zdražuje ten lístek, než se skutečně rozhodnu ho koupit, tak mě přijde, tak mě přijde jako v tomhle v pořádku. Tady si myslím, že by do toho nikdo neměl ingerovat. Prostě nabídka, poptávka. Tak, a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Do politické hyperkorektnosti jsem si opět dovolil vložit Danuši Nerudovou, protože její všudy přítomná, donekonečně omílaná argumentace ženou mě nenechává klidným, abych tak řekl. Takže tady jsem pro vás připravil takový jako vizuál, sestavené, sestavený, takový print screen z různých výstupů Danuše Nerudové, ale pouze těch, kde ona mluví o sobě jako o ženě. Tak se pojďme na to podívat. Nerudová, být žena je nevýhoda. Mladým se smějeme a Babiš zatím noví voliče na, na, TikToku. Nerudová, mým největším handicapem je, že jsem mladá a pohledná. Babiš má ze mě strach. Nevím, proč tam teda všude zpět o Babiše, ale oka. Kandidaturu do Senátu odmítám. V kampani bylo těžké být ženou. Říká Danuše Nerudová. Bývalá rektorka Vítky odmítá nadřízeného viní, že, že, jiná, že, jiný obrovský problém, že má obrovský problém s jinými úspěšnými ženami. Bohužel v 21. století zásadnější roli hra je to, jak my ženy vypadáme, než co říkáme. Mí Danuše Nerudová. Já mám pocit, že tam je spousta jako vlastní gólu, ale pojďme dál. Objevil jsem, pokud jde o ty ženy, jakoby další nový parametr tohoto sdělení v politické hyperkorektnosti, to je, protože tady často mám právě to téma muži, ženy, férovost, vyváženost, gender, politika a tak dále. Tak, a tady mám pro vás ještě dva takové bonusy. Žena v mé funkci musí být třikrát tvrdší než muž, říká nejmladší rektorka. Takže to je minus x let, možná 10, možná 15 ekonomka Danuše Nerudová, žena musí být čtyřikrát tvrdší než muž. Podívejte, než třikrát, postupem času, času čtyřikrát. Takže si troufám už tady sám vytvořit titulek za Danuše Nerudovou. Danuše Nerudová 2030, žena musí být desetkrát tvrdší než diamant. Ani ne než muž, než diamant, Proto tak se postupně do toho dopracuje. Tak, Tolik tedy Danuše Rudová, já jsem to hodně zestručnil a my jdeme na dvojí metr. Tak a máme tady dvojí metr a ono odhalení, jak to bylo s těmi dávkami. Jo, já jsem vám to sliboval hned v tom prvním tématu. Takže znovu připomínám, jde o vyfocení nějakého dokumentu, potvrzení Olha a Havadzin myslel čtu dobře, jak se omlouvám, datum narození 1993 a potom jsou ty částky za jednotlivé měsíce od března do srpna 2024. Ono to pobouřilo, jakoby na sociálních sítích i v médiích ty lidi, pokud je pravdivý údaj, že dotyčná dostávala 36 až 48 tisíc měsíčně. A pak tam byl ten druhý dokument, že dostávala 6 až 8 tisíc měsíčně. To jsem vám říkal. No... A tady ten bezelží vyhlásil tedy, aby se mu přihlásili ti, kdo se jakoby vyznají v tom v úpravě dokumentů. A nakonec se zjistilo, podle očekávání, že upravený je ten, kde jakoby jsou škrtlí ty čísla vepředu. To znamená, ty, ty, s těmi nižšími částkami, to je falešný, to je ten dezinformační dokument. Ten pravý je skutečně to, že dotyčná, dotyčný dostávali na dotyční dostávali 36 až 48 tisíc. Proč je to dvojí metr? No, protože zkuste si představit, kdyby falešný, ale živý byl ten s těmi vysokými částkami. No, tak to by se tady rozjelo úplné peklo v tom, že ruský narrativ, boj proti uprchlíkům, Ukrajincům, proti těm, co, co dostávají humanitární dávky, jak jsme všichni zlí, co to všechno znamená, že se tady falšují takovýto dokumenty a tak dále. To, to, by by, to, by, to, by, to byla hro, hrozná čočka, hrozná čočka. Teď se ale zjistilo, že falešný je ten, který to měl relativizovat, který škrtl ty, ty čísla tím. Mimochodem to bylo od pohledu jasné, protože tam je velká mezera. Mezi tím textem, kdybyste si to zvětšili, zastavíte si to video, tak mezi tím, jak tam máte 3 lomeno 2024 ve výši, tak tam máte na větší mezeru, takže tam chybí evidentně číslo, takže s tím si někdo hrál, takže to je patrné, skoro bych řekl, je pouhým okem. Co k tomu bezelží, které jinak jako hlídá ty dezinformace, napsalo? Podívejte se. Všem moc děkujeme za snahu objasnit, který z dokumentů je padělek. Děkujeme i těm, kteří tweet sdíleli. Podle vašich analýz dokumentů se kláníme k názoru, že padělkem je dokument s nižšími částkami. Děkujeme ještě jednou všem, kteří se na analýze podíleli díky. A to je všechno. A jde se dál. Takže tady někdo padělal dokument oficiální. Tady se odhalilo, že to je padělek a jde se dál. A mě jde, ten dvojí metr je, pro ty, kteří to trvá e, dlouho, než jim to dojde, tak tady to musím už říct takhle ostře. Ten dvojí metr je přece v tom, že kdyby byl padělek ten druhý, tak by se spustil hrozný bengál. A když je padělek tento, tak se jenom poděkuje zjistilo se, že to je padělek a jde se dál. A to mě přijde nefér, že to se zase vracíme k zpátky k tomu prvnímu tématu. Plukovník Foltin, boj s dezinformacemi a podobně. Buď se bude bojovat s dezinformacemi se všemi stejně a i ty reakce potom budou stejné, anebo ne. Ale tady samozřejmě na koho se budete rozčilovat? Na někoho, kdo to chtěl jakoby relativizovat, tak tam škrtl ty cifry na začátku tak se takhle poděkuje a jde se dál, jako by se nechumelo. Jenom si zkuste představit, co by se dělo, kdyby byl falešný ten druhý dokument. Ani si to představit nemusíte. Kolik takových různých případů, kdy tady byla dezinformace, eh, jako byť z té druhé strany, jaké, jaké Moros se rozjelo na sociálních sítích, jak tady vlastně vládne eh, ruští trolové, ruský narativ, jak jsme všichni úplně zblblí a podobně, ty útoky. Zleva zpráva 24 /7. Teď jenom se poděkuje, a jde se dál. Takže je to odhaleno. Falešný je ten s těmi nižšími částkami, ale za mě je to úplně stejná dezinformace, dezinformace jako kdyby to byla s těmi vyššími částkami. Padni komu padni. Takže takhle si my tady žijeme. To je ten krásný dvojí metr A my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí, a aby se vám to krásně propojilo opět s tím prvním tématem, kdy jsem se hodně věnoval pirátům ve vládě i v Praze. Tak tady uvidíte zase ten krásný paradox toho jejich fungování ve vládě, který to vlastně u, jakoby uzavře, to, o čem já jsem dneska hovořil. Tady vidíte jejich komunikaci na X, -ku, jejich tweet. Piráti. Bylo by to vtipné, kdyby to nebylo tak smutné. Malá domů se v Česku drží jako zapraná špína. Ani 35 let od revoluce nestačilo k tomu, abychom se zbavili šejdířů, kmotrů, lobbystů, co v vlastního prospěchu kradou peníze nám všem. Ale stále máme možnost to změnit. Když budete, budeme volit ty, kteří prokazatelně nemají jedinou korupční kauzu. Piráty. Pak tam vidíte ten obrázek. Korupce, korupce everywhere. Pomozte nám jí vymítit. Korupce je všudy přítomná. Pomožte nám ji vymítit, říkají piráti. To je fakt jako neuvěřitelný. Takže Piráti jsou tři roky v této vládě. Jsou součástí establishmentu. Jsou vládním subjektem. V Praze dokonce vládnou šest let. To mají kontinuitu. Dvě volební období po sobě. měli primátora hřiba, teďka je zde někdy náměstek primátora. Takže tam pokračují. Takže tam jsou tři roky, tady jsou šest let, Nevím, jestli jsem to v rychlosti stačil sečíst, ale tuším, že jsou ve vedení 8 ze 14 krajů. Jo? A přesto vlastně napíšou tuhle tu věc, byť oni jsou přímo u toho. Oni jsou přímo u toho. A to, co se děje na tom MMR a s tou digitalizací stavebního řízení a ta různá podezření v těch městských firmách, jak jsem tady řekl na začátku, tak tohle to připadá, to na ní není úsměvný, to už je jako šílenství tohle to, to, to je bláznoství. Někdo, kdo se podílí aktivně ve vládě, vlastně varuje proti korupci a říká, že on je zárukou toho boje proti korupci, která je sice všude přítomná, ale vy můžete korumpovat toho někoho, kdo, kdo vládne, <laughs> ne někoho, kdo je v opozici. Protože se korumpujete někoho, kdo má tu moc, kdo rozhoduje o těch veřejných zakázkách, Oni mají tu moc, jak na té krajský, pražský, celostátní úrovni, a přesto oni vlastně se tváří, že tady nejsou, že jsou opozice a že oni jsou jedinou záklopkou proti, proti korupci. Takže tolik zajímavý komentář. Ale se úplně rozloučím, když už jsem dneska mluvil o těch Pirátech, tak jsem měl dlouho schovaný takový obrázek, vtípeček tady, klasický, směrem k Pirátům, a dneska se to vysloveně hodí, tak jsem ho z archívu vytáhl. Tady vidíte obrázek známých Pirátů, Ivan Bartoš, Olga Richterová, Mikuláš Ferienčik, a ještě jeden jejich bývalý poslanec. Je vám proti srsti žalování a bonzování, volte Piráty, uděláme to za vás. tak já si myslím, že tímto krásně jsme zarámovali tento dnešní Díl připomenu, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a opět se na vás těším příští týden. Mějte se moc hezky.